Dokážete se jazykem dotknout špičky nosu? Jazykem? Ne. Kino nebo divadlo? Divadlo. Divadlo. Revio nebo freeland? Revio. Freeland, review, vaří zdravě moc. Vysněná role? Třeba Panda z Kung Fu Panda. Být či nebýt, to je oč tu běží. Tvoje aktuální téma? Když natáčíš, tak bys mohl mít na sobě něco jiného než jenom pranky. Tak říkalo se, že to bude jenom od půlky nahoru. Něco na závěr? Nebo přijďte na sítko. Počkej, já bych tě tam docela rád potkal, no tak... A prohodil s tou větu třeba. Počkej, ne s tebou. Jo, s tebou S tebou. bych rád nedohodil dveře.